kolobek, že reakcia na reakciu, na reakciu, na reakciu, na reakciu, celý ten život a tie komentáre, až sa to zrazu odtotožní, je to už iba sledované, ktorý to jako začína strážať tú šťavu. Ale kým je to takým, je to lákavé pre tú pozornosť, tak sme to odbytení a je to tak nekonečné. Že ono to nekončí aj tak asi, že je, ale že ako na to už to žení, tak už to není môj problém. No, ako to tu jde. Ako to tu jde, aby vlastne ste ten život prožili a ne že si stále trápili nad něčím. Ano, vlastně často připodobňujeme to vyrovnávání vlastně k dechu. Jako nemůže být jenom nádech, stejně jak nemůže být jenom výdech. A vždycky mezi nádechem a výdechem, aniž si to uvědomíte, je vylínku takový ten neutrál. I po nádechu, i po výdechu. Takže to je vlastně jakoby, tak je to kývadlo toho života, kdy je nádech, pak to prochází přes ten neutrál a ten výdech. A zase nádech a výdech. A tak jak ty Oskare říkáš, že když tam automaticky už potom ta mysl začne nahlížet, jakoby stane se jakoby vyloženě nástrojem pro ten neutrál, tak ty polarity vůbec nevnímá odděleně, to není možné. To se vlastně spojí. To je jablko poznání a dobrého a zlého, to je jisté. Že vlastně tím polaritám ta mysl nepřisuzuje výnimočnost, že toto je lepší a toto je horší. Přesně. A ten had vlastně není nic jiného než myšlenka. Prostě nějaký věm, ať už pocit, emoce nebo myšlenka. Je součástí toho stromu. Život samozřejmě má to svá plus minus. A pak je někdo někde v nějakých svých atači. A myšlenka tam přirozeně přijde, že jo? Je to prostě... A určitým způsobem to člověku baví. Tohle ještě třeba asi já neumím, jo? Říct si... Nebo každý má jiný vstup do života, dá se říct, jo? Nebo i potom při škole, při studiu, při získávání, jakoby bydlení, živobytí. Je to tam jakoby hodně rozdíl. Ale je to jenom o představách. Naopak je spousty lidí, my jsme teda k ním patřili a to jsme ještě vůbec nevěděli nic, jak jsme se poznali, tak člověk vyšel z té církve, takže vůbec o tom nic nevěděl vlastně. Byly takové první krůčky a přesto člověk vnímal nesvobodu v tom něco vlastnit. Neviděl proč, prostě tak to bylo v tom aparátu nastavené. A ten příběh se podle toho odvíjel a my jsme se cítili neuvěřitelně svobodní, že nic nemáme. No fakt, my jsme to ale cítili, my jsme to měli tak oba dva. Jsme úplně jak se volně dýchá, jak je to úžasné. Fakt záleží na tom nastavení. Protože může být miliardář a úplně v pohodě. Ano, je tam vyloženě ten neutrál. Sám vnímá se v sobě, to není, že prostě samo se to tam vnímá. No a neřeší vůbec tady tohleto. A může být miliardář, kdy má pocit, že má málo. Jako tam. A zas naopak někdo bude bydlet výši a bude to řešit a bude zoufat a bude říkat, jak je to hrozný ten svět, jak je to nespravedlivé. A někdo bude bydlet v chýši a tak jak je to úžasné. No. Tam v tomhletom
možná fakt taková ta jediná jakoby v uvozovkách záchrana, aby opravdu tam v tom aparátu, který to vnímá, že řeší ten svůj příběh, až takhle, ať už hmotný nebo stahový, tak aby tam opravdu začal nabíhat vlastně ten klidový aspekt, no, protože potom pak odpadá. Tam potom fakt nejsou žádné problémy, nejsou vnímané, ten aparát to nevyhodnotí jako problém. Tak, on je celý ovlivněný vlastně tím klidovým aspektem, že ten aparát nevyhodnotí, že něco je problém, to, že nic není problém. Tak nějak. Já nevím, já třeba vlastně nekuchám, ale třeba pro ta generace těch malých, kde vlastně patří i můj syn, 21, tak vlastně jako oni se to mají vědět. Nechat být, ten život se stará, tak jako to malé dítě. Říkáš, jej, dám to moje děťátko, začne zvedat hlavičku, past koníčky, nebo začne chodit po čtyřech, nebo ne. Co mám pro to udělat? Teď to je samo. Další věc je tady ještě jedna, to sice není asi příjemná informace. Co lidi ví, jak se život má projevovat? Přes vlastní projekce. Je vlastně nám je nucovaná stavba tu společnosti, že třeba kdo je bohatý, má se lépe, má jednodušší život, a kdo nemá moc peněz, tak jo, to má život těžší. Vlastně to není vůbec jako pravda. Ale my to přijímáme, jako by to tak bylo, a snažíme se být jako ti bohatí, ale přitom sami víme, že starostí přibývá, když si přikupujeme věci a když prostě toho užíváme. Takže to tak prostě není. No. A my potom v tom vychováváme i naše děti skrze tyhle ty naše představy o tom, jak by to mělo být, které ani nemáme rozklíčované, že u nás samotných to nefunguje, tak to vnucujeme těm dětem potom vlastně. Přesně tak. Protože vlastně chceme v uvozovkách, aby byli šťastní, ale podle našich představ. Oni potřebují svoje očkování, potřebují své zkušenosti. A co jakékoliv. Takže vlastně ani není moc na místě bát se o budoucnost dětí v téhle době, ať už se děje cokoliv, protože, jak si říkala, oni potřebují to svoje očkování a my nevíme, co je posune dál. Ale samozřejmě. Ono se to o sebe postará samo. Protože zase si třeba teď některý rodič řekne, no tak jo, tak to je ono. Ale stejně bude jednat dle toho, jak zatím ty programky jdou u něho a ty reakce budou takové, jaké budou, ale můžou se měnit. Ano, tak jak tady říkáte, že už jsou ty chvílky, kdy najednou ta reakce k tomu třeba tomu dítěti je najednou jiná. Si řeknete, ty jo. Ale to samé.